Žalm 91. Ten, kdo se u Nejvyššího ukrývá, přečká noc ve stínu Všemohoucího. Řekně o něm: Ty jsi moje útočiště, můj pevný hrad, můj Bůh, v tobě je má jistota. On tě vysvobodí z nastražené pasti, ochrání před smrtelnou ranou. Svými křídly přikryje tě, pod jeho starostlivostí jsi v bezpečí, jeho věrnost je tvůj štít a tvoje ochrana. Nemusíš se bát úzkosti noci ani náhlého útoku ve dne. Pohrom, které udeří za tmy, ani nákazy, která se šíří o poledni. I kdyby jich 1000 padlo po tvém boku a 10 000 po tvé pravici, tebe se to nepostihne. Na vlastní oči to spatříš a uvidíš, jaké odplaty se dostane zlým. Zvolil jsi z Boha za své útočiště, u Nejvyššího máš svou ochranu. Nestane se ti nic zlého a tvůj domov nestihne neštěstí. Svým andělům přikázal, aby tě střežili na všech tvých cestách. Na rukou tě ponesou, aby ses nerozbil o kámen. Na lva i zmíjí šlápneš, zašlápneš lvíče i jedovatého hada. Pro lásku ke mně ho vysvobodím, budu jeho hradem, protože známe jméno. Kdykoliv ke mně bude volat, vyslyším ho, budu s ním v každé starosti, spasím ho, obdařím svou slávou. Dlouhosti života ho nasytím, ukáží cestu k mé spáse.